vole. Co ty jsi za člověka, to nepochopíš. Co to za člověka? Ničeho. Ty jsem dobře nejel, ty jsi kokodrýl. Pišo. Ty neděláš kozy. Ty neděláš kozy. Co si ze mě děláš? Co si ze mě děláš, pičo? Paní není dě. Co to ještě na mě budeš, ty vole, ťukat na čelo, ne, ty p***? Děláš si p***? Ona no, tam normálně, ty vole, já se na ní podívám, ona si klepe na čelo. Jako jestli já jsem se nezbláznil. No ty vole, těm lidem už vážně přeskočilo. A to jsem na ní ani nezatroubil, vole. To jsem si říkal, že vole, budu hodnej. Že nebudu ani troubit. A ona, ty vole, si klepe na čelo. Tady tenhle c***. Ty mi snažil vole nacpat nějaký ty parfémy, tak na tyhle lidi bacha. Ono pokud jste nějaký třeba starší a to, nebo prostě míň, takovej, jak to říct, údernej, tak oni nám to prostě nacpou, já jsem spěchal, takže jsem kolem mě jenom proběh, on mě to chtěl nacpat pomalu do kapes u kraťasů se slovy zdarma, zdarma. Je na tyhle lidi už spoustu videí, ale pořád prostě pokud na někoho začnou vyvíjet ten nátlak, tak prostě lidi jim podlehnou. Je to řekněme ověřený, že to funguje, protože jinak by to nedělali. Takže jenom říkám, dejte si ani pak, bach, nic jim nedávejte a můžeme pokračovat. Právě jsme si toho někdy nějaký kontakt, jako s těmi no, ne, no, tady se, ty vole, jako je mu dobře, jde v proti směru. Co to je? Tak ten to měl. Jako ani se nerozhlídnout a poslat to tam před dvě auta rovnou s obou směrů. To už snad ani nesouvisí se stářím. Senior edition. Když mají check edition, co je to? To je, vole. No. Moment, no, no. Ladies and gentlemen, we got him.
Jsi p***avej, ty vole. Co to není možný, ty vole.